Bydli uvádí pozemky s garancí CZ. Pan Truhlík si koupil neprověřený pozemek na běžném serveru a teď neví, kde mu hlava stojí. Domluvil se přímo s majitelem a panem Smutným na skvělé ceně a všechno se zdálo dokonalé, ale po podpisu kupní smlouvy se začaly hromadit komplikace. Zjistil, že na pozemku není možné stavět a ještě se ošklivě zamotal do soudních sporů. Pan Truhlík je z toho namašli a paní Truhlíková bude prý raději bydlet u maminky. Naproti tomu pan Veselý se vyhnul všem rizikům a vsadil na jistotu. Vhodný pozemek našel na našem portálu Pozemky s garancí CZ. Garantujeme prověřené pozemky, takže se nemusí bát žádného nepříjemného překvapení. Navíc si nemusí lámat hlavu s bydlením, dům si může vybrat přímo u nás a i ostatní starosti za něj vyřídíme. Od financování, přes energie, až po nastěhování. Zatímco Truhlíkovi a Smutnému zůstali jen oči pro pláč, pan Veselý i s rodinou už vesele bydlí. Pozemky s garancí CZ. Prověřené pozemky bez rizika.